Jonas Blue. DJ, producent a můj největší hudební vzor. Jeho songy mi připomínají skvělé vzpomínky a vždycky mi zvednou náladu. Nejenže mi jeho hudba dává hrozně moc jako posluchači, ale taky mě inspiruje jako producenta. Vždycky jsem mu chtěl říct, co pro mě znamená, ale na zprávy úplně neodepisuje. Loni v létě jsem ale dostal příležitost, když hrál v Praze v duplexu. S kámošema jsem se vydal do centra, vyřval jsem si hlasivky a užil si tu nejlepší show na světě. Těšil jsem se, že se konečně potkám se svým vzorem. Ale jakmile dohrál, tak prostě nabral dráhu a zdrh. Zoufale jsem ho hledal po celém klubu, ale marně. I když jsem si ten večer strašně užil, tak jsem si to nemohl odpustit. Zaváhal jsem a svoji příležitost jsem si nechal utéct před očima. Pak jsem ale jeden den otevřel Instagram a zjistil jsem, že jsem dostal ještě jednu šanci. Věděl jsem, že pokud se s Jonasem potkám, tak nebudu mít čas všechno říct. A tak jsem se rozhodl, že mu napíšu dopis. Vytiskl jsem dopis, koupil jsem lístek, vyzvedl jsem kámoše a jeli jsme do duplexu. No a jako 22letý kluci, který právě vkročili do klubu plnýho krásných holek a fantastický hudby, jsme udělali následující. Užili jsme si tu nejlepší party. Ale potom se bohužel opakovalo to stejný jako před půl rokem. Za Jonasem Blue se zabouchly dveře a před nima byly security. Vracel se mi ten pocit, že jsem zase selhal a nedokázal si jít za svojí příležitostí. Ptal jsem se, jestli nemůžu jít za ním, ale šel dělat interview a nepřipadalo to v úvahu. Ještě ale byla šance, že z těch stejných dveří zase vyjde. No a tak si všichni užívali dalšího DJ a jen stál a upřeně koukal na ty dveře. No a potom... Potkat tohohle týpka byl splněný sen. Poslouchám ho od jeho prvního singlu a nikdy mě nepřestal bavit. Předat mu tenhle dopis prostě působil správně. Chtěl jsem, aby věděl, co pro mě jeho tvorba znamená. Ne vždycky se nám všechno bude dařit a ne všechno se povede. Pokud ale máte šanci něco dokázat, tak si ji nenechte ujít před očima. Já to párkrát udělal, ale lituju toho dodnes. Tentokrát jsem ale po té šanci šel a ten pocit stojí za to. I put it in my wallet, hoping I see your face again.